S mnohými jsem smlouvu podepsal, mnohými jsem dal ke konzultaci takového druhu, že spustilo strašlivou vlnu. Ty co natáčíš, viď? Míky Smanové video, prej. Dej dar dnes i ty do každé rodiny. Ty vole! 7minutový video, na to nemám čas normálně. Jste lékař, experimentální fyzik, nebo hasič? Máte pocit, že je vaše profese prospěšná? Že přispíváte svým dílem do společnosti? Mm-hmm. Nebuďte směšný. Kolik lidem jste reálně schopní zlepšit život jako chirurg? 2 denně maximálně? Ale jedna profese vládne všem, jedna jim všem káže. Jedna všechny přivede do věčného štěstí sváže. Herci. Herci nám pomáhají chápat svět kolem nás. Správná volba. Dávají nám možnost k něčemu vzlížet. Zavlažují prax prostou pustinu našich životů smíchem. Dar smíchu je jedna z nejcennějších komodit na této planetě. A proto dnes dej dar, i ty. A určitě ne zadarmo. Ježišmarja, to je ta kauza. To je ta kauza, o tom se ani nemluvil. On Dejdar udělal, jak je teďka ten covid, tak oni udělali nějakou, nevím, asociaci, tak něco, že prostě vymysleli, že někomu něco nahrajou za peníze, prostě nějaký customizovatelný zkaz. Pavle Cloud říkal, že je to DMCA. Cloud říkal, že to je DMCA? O ne! Přesně je DMCA, jako. Že pouštím od MOL TV. Jako MOL TV, ano, mě může shutdown out kvůli tomu, ale oni jsou rádi, že jim dělám reklamu. V tomhle bodě si myslím. Jako mohlo by to udělat, ale jak říkám, v Česku ani Prima ještě neví, jak to úplně udělat. Byl tady týpek od MOLu nedávno a říkal, že to je v pohodě. Fakt, tady byl týpek od MOL TV, aha, okej. Okay. Já mám MOL rád, no, akorát jako... Počkej, MOL je vlastně jenom e-shop, ne? To není jako rohlík, že si tam koupíš, co chceš a přivezou ti žrádlo. Teď nevím, jestli si to pamatuju dobře. Akce, vole! Internet je podivuhodné místo. Wow. Vydejte ale MOL TV mám rád, jako jo, Miki... Vydejte se na... Jsem rád, že Miki se díky tomu internetem. Může dělat takový content, jaký dělá, no. Wow. A na to propaguju, já jsem otevřený všemu. Martin Mokrej sen revolty. Proč? Ty krávo, to je skoro nadprůměr. Jedno nepřemýšlel jsi s extra rychlým rozhodnutím pro Dejdýho? To chutná jako 8 míčů mínus. Zná vás díky nátuře vaší profese velké množství lidí, ale nejste spokojení s tím, že vám to přináší pouze konvenční pracovní nabídky? Práce těžký. Máme pro vás unikátní řešení. Poslouchám, monetizujte fame vlastní voněvkou. Lordis. Et parfum by Lord Mikinsky. Poznejte vůni levného marketingu. Et parfum. Chcete se cítit dobře? Čeká vás váš den D? Není problém. Dojděte do fanu a použijte vůni Dejdy. To vám doporučuje váš Dejdy. Což vnímání zbytku slávy založením vlastního baru. Alkohol s přáteli chutná nejlépe v comeback mauzoleu. Připomeňme si společně nad skleničkou všechny ikonické role Martina Dejdara. Tváře Dejdy z baru a parfému Dej. Stop, já tě zastavím. To ale přece vůbec není nutné. Naštěstí nám to tu připomíná dekorace, nabídka nápojů a v 5minutových intervalech i sám Martin Dejdar. Vás Dejdýs baru a parfému Dejdýs. Mohu vám nabídnout trička s Martinem Dejdarem tváří Dejdýs baru a parfému Dejdýs? A co kasírování věrných fanoušků za úplný hovno? No, asi máme výherce. Jako zatím to, co říká, by to nepřijde až jako takovej problém, víš co? Že prostě zašlej herec, se už snaží to nějak jako... To je stejný jak youtuberi taky se snaží vydělávat merchem a tak, takže to dělá herec, to jenom
protože je na jiný platformě, která je taková víc klasická, tak ještě by neměl být podle mě problém. Mně to přijde třeba jako strašně dobrý sen, že si otevřeš vlastní třeba podnik a lidi tam chodí jakoby kvůli tomu, že je to tvoje, ale jako neviděl jsem ten jeho bar. Jestli to tam má takhle ověšený všude sebou, tak je to asi až moc extrémní, no. Projekt vykrystalizoval nějak tak sám úplně. Na jedné straně jsou tisíce lehce manipulovatelných fanoušků a na druhé straně se mi doma hromadí docela dost špinavého prádla, tak jsem přemýšlel, jestli si nemůžeme nějak pomoci. Počkej, co? What? Stejný problém jako já mělo i spoustu mých známých a u některých je ten produkt opravdu exkluzivní. Velká přidaná hodnota pro fanoušky. Já nevidím jediný důvod, proč bychom si za tohle to neměli brát honora. Nechápu, jak se tady ta kauza vyhrotila, když v Americe to funguje už x let a třeba takový Snoop Dogg si tam za 15 zříká okolo jednoho amerického dolaru. Plačím si jako za 50 korun, já taky nechápu, proč se to tak vyhrotilo, tyjo. Mně to přijde úplně normální, prostě jako máš spoustu, máš miliony, nebo miliony, máš tisíce lidí, co by prostě chtěli něco po tobě a ty nemáš čas na ně všechny, tak prostě tam je možnost, že ti lidi si zaplatějí a seš herec, tak jim prostě něco jako, něco prostě zahraješ, že jo? Jako když ti lidi to nechcou, tak ti lidi si to nezaplatějí. Easy, prostě jenom ta nabídka. Na Fiverru, to je, jak je ten Ježíš a tak, tak tam to funguje úplně běžně. Lidi ani nevěděli, že na té stránce jsou, by the way, například kovy. Jak jako nevěděli, což ho nabízeli nahrávky lidí, kteří o tom vůbec nevěděli. Aha. Počkej, tak já se na to kouknu na celý teda nejdřív a pak to budu hrotit. Zvlášť, že jsou lidé ochotní platit. Andy's for you. Osobnější už to ani být nemůže. To se nechytaj. Martin Dejdar, tvář Dejdís baru a parfému Dejdís. V rámci svého podnikatelského génia chtěl českou společnost posunout na další level a zpeněžit video a audio přání celebrit fanouškům. Aha. Zpátečnická česká společnost ale na 2,5 litru a od některých dokonce 5 táců za video vzkaz nebyla úplně připravená. A některý celebrity zase nebyly připraveny na dlouhou chybku, že jsou na stránce uvedený, aniž by o tom věděli. Jak ale situaci Dejdís zachránil? No řekněme, že jeho krizová komunikace je třešničkou na dortu. V polovině září, no ke konci září to všechno bylo hotovo, s mnohými jsem smlouvu podepsal a... Prosím tě? Neřekni si, v pohodě. S mnohými jsem smlouvu podepsal, mnohými jsem ke konzultaci takového druhu, co? Že spustilo strašlivou vlnu... Ty co natáčíš, viď? Strašlivou vlnu nenávistí. Bude tahle služba fungovat v České republice za pár let nezávisle na neúspěchu pana Dejdara? Jasně, že bude a nikdo s tím nic neudělá. Ale mně to přijde zvrhlý. Darko Němozo, chceš si vzít závěr? Martin Dejdar je sebestředná, kam ti byla karikatura celebrity a... Oni míre? Ano, tak mi říkávali. Martin Dejdar. Tvář Dejdís baru a parfému Dejdís. Je relativně v právu. Vlna hejtu a úroveň urážek, co se na něj svalila, asi neodpovídá jeho zločinu. Včera večer bylo zveřejněno mé soukromé telefonní číslo na sociální sítě s účelem, abyste mi volali, psali, nadávali mě a ponižovali mě. Na druhou stranu, že je trochu v minulosti. Ano, 30 let patří ke svojí profesní špičce. Ale trochu to tak vypadá, že fanoušek číslo 1 Martina Dejdara. Tvář Dejdís baru a parfému Dejdís. Je hlavně sám Martin Dejdar. Tvář Dejdís baru a parfému Dejdís. Sympaticky útočí na influencery. Nepozastavuj se nad tím, kolik youtuberů na celém světě bere obrovské částky peněz za úplně nesmyslná, hovacká videa bez obsahu a bez jakékoliv výpovědi. I když sám neví, co je to označování spoluprací. Příkladů na jeho Instagramu je spoustu, ale ty nejlepší kousky mi Dejdý ukrad, jak se říká, pod nosem. Jeho hovacká videa bez obsahu. Je ale potřeba dát i do kontextu s dluhem zhruba 8 milionů korun. Do kterého se dostal v souvislosti s producentstvím filmu Panství. 10 let splácím nějaký peníze, prostě, který vydělám, tak ty zaplatím. Ježiši. Prostě dá se říct. A do prdele, 8 milionů dluh, no tak to je v prdeli, no. To v moment, co se dostaneš do takového dluhu, tak to už se aj jako blbě vydělává na to, protože ty úroky už sami o sobě tě stahujou strašně dolů.
A pak si půjčíš někde jinde, aby si to splatil někde jinde a půjčíš si to, aby si splatil to a najednou máš 10 různých dluhů a z 1 milionového dluhu máš za rok, vole, 8. Téměř vyděračům, aby prostě ochránil sebe a svoji třeba rodinu. A který mu se na rozdíl od jiných postavil čelem a nedávno ho splatil. Což si podle mě zaslouží uznání Jakuba Smršína. Okay. Příští neděli uvidíte. Fuck. OK. Můžete mi teda vysvětlit, jak ta kauza probíhala, co měl vlastně jako vy za problém? Já točil na to nějaký video náhodou. Zase se jako... Upřímně, jestli to s tím kovy vytáhl na YouTube, tak se nedivím, že to skončilo tak, že někdo zveřejnil jeho telefonní číslo a lidi ho začali šikanovat. Doslova jsem teď o tom slyšel poprvé, já jsem taky jako o tom slyšel jenom od myšky a tak. Asi to řešil fakt jenom na Instagramu. Koukni na video od Kovyho. Druhá vlna, Andrej Kovyš. Ne, jako Kovy to nedělal, to video. Dělal to na Instagram. Na storkách se vyjadřoval. Okej. A co byl ten hlavní problém? Že tam Dejdar dával lidi, kteří ani nevěděli, že tam jsou. Takže podobně jako 4Camps, jo? Že třeba že marketoval tu stránku skrze lidi, kteří ani nevěděli, že tam jsou. Kovy i ostatní byli na té stránce, i když o tom nevěděli. Jo takhle, aha, i Kovy tam byl, aha. Lidé na tu stránku dali omylem i Kovyho a potom ho odebral, omluvil se mu. Jo, omylem, jasně. To bych taky psal, že omylem, no. A tak jako, na jednu stranu to bylo podaný trochu debilně, na druhou stranu tady tyhle věci se monetizují v Americe už dlouho, jak někdo řekl, a teď jim se Dejda dobit, že se to snaží tak milkovat, protože být zadlužený je fakt jako špatná pozice, na který být, no. Člověk se pak snaží fakt jako zoufale to dohnat, protože stát každý den a vidět, že prostě, když něco neuděláš, tak ten dluh bude čím dál větší a větší. Tak musí být strašný pocit. Fakt strašný pocit. Na jedné stránce známí lidé měli natočit video fanouškům na rozhodení za neskutečné peníze a Kovy potom řešil a zjistil, kolik lidí ani nevědělo, že tam je. Minimálně jednoho dalšího našel. Aha. OK, dobře. No, tak docela skamy, no. Docela skamy, nebudu lhát. Nebudu lhát. Ten koncept je fajn sám o sobě, ale strkat tam lidi, kteří prostě... Jenom aby se to zpropagoval a strkat tam lidi, kteří ani neví, že tam jsou, to je docela jako na hovno, no.